Ahoj, zdravím vás všechny, já jsem Tomibar, vítám vás na kanále Tomibar 0904. Prémiová letadla. Prémiová letadla, to je vždycky taková diskuze. Která jsou nejlepší, která bych vám doporučil si koupit, která bych vám naopak nedoporučoval kupovat. No přátelé, to je hodně těžká otázka a ještě těžší odpověď. Prémiových letadel je ve hře War Thunder neskutečné množství. Vidíte sami, že u Američanů, u Němců, samozřejmě, že i u Rusů, u Britů, horší situace malinko je u Japonců. Nicméně ani tam už to není úplně nejhorší. My se dneska podíváme na Sovětský svaz. Já z toho, co tady teď vidíte, co bych vám já doporučil úplně jednoznačně, tak ta letadla, která lze pořídit bez jakéhokoliv, bez jakýchkoliv skrupulí. Určitě B-25. Vynikající mašina. Vy, co letáte myčli, tak prostě víte, že to je výborná věc. Neopovrhněte ani tímhle s tím rošťákem. Pozor na něj. Dokáže velmi dobře vydělávat peníze. A úplně fantastický taky dokáže být I-16 typ 28. Je to ve své podstatě 27, akorát, že prostě malinko jiná, ale vůbec to nepoznáte. Já mám moc rád P-39. Je to tahle ten kousek pokryškin. Ono těch P-39 tady existuje vícero, ne všechny jsou zde zanesené, jsou tady i skryté ty, které Gagin nabízel kdysi dávno. Možná 301, která byla kdysi možná v soutěži vylétatelná, pokud na ní narazíte, berte. Je to vynikající stroj. Nevím, jak je ten Hurricane, ale obávám se, že to bude bestie všech bestí. Kittyhawka, já nevím, Kittyhawci už jsou takový všelijaký. 153, no vážení přátelé, co byste za 1000 goldů téměř chtěli? Má to dva kanóny, je to neskutečná hybrida, BR-ko 3.0 zdá se být i mnoholi, ale ono to má tendenci házet vás spíš níž. Pešku nevím, neumím říct. Naopak King Cobra, ta P63 je výborná. Měla vyšší BR-ko, snížili to, takže teď je opravdu dobrá. Nikdy jsem nepochopil, proč zrovna proč z německého stromu přesunuli sem D9. Američani dostali A8, je to kokotina. Ale každopádně D9 byla svého času naprosto vynikající a u Sovětů na BR-ku 5-7 byl čas, kdy létalo jenom ve své podstatě tohleto letadlo. Dolgushin, LA-7, ve své podstatě je to LA-7 klasická, akorát, že s Dolgushinovou kamufláží. Pilot Dolgushin byl vynikající pilot, no a máme tady jeho letoun s jeho osobním označením. Je to dobrý stroj, nicméně neslibujte si od něj nějaké prostě výhody. Je to ve své podstatě úplně stejná LA-7, jakou známe. Naopak tento letoun, přátelé, to je prostě ufoun. Je to neskutečně silný stroj, který létá prostě opravdu ufonisticky, drakonistický, prostě šílená svině. Pokud máte 6090 goldíků a nevíte, co s nima, pořiďte si ho. Je opravdu velmi, velmi, velmi solidní a dokážete si s ním ve své podstatě bez nějakých větších problémů vyexpit všechny čtyřky, ale samozřejmě i pětky. To by bylo z těch, když řeknu, prémiových letadel asi tak všechno. O těch, o kterých jsem nemluvil, o těch nevím vůbec nic, anebo velmi málo. Takže tam se musíte spolehnout jen na svou vlastní nějakou úvahu. Já si s prominutím teď zalítnu s právě kobrou od Pokryškina, abyste také měli z toho nějaký ten požitek. Ještě se musím přepnout, že to by byl průser. No a sejdeme se ve hře. Tak a jsme ve hře, přátelé. Je to alternativní historie. Bohužel Berlín, takže proti spojencům. Máme tady Raptora CZ. Takže my si samozřejmě užijeme ten pohled a start z kokpitu.
tomuhle tomu letounu, co říct, to ve své podstatě je to normální klasická P-39. Mně se ovšem zdá, že je jaksi malinko lepčejší než ta klasická. Klidně s ní létejte bez boostu, ona to moc nepotřebuje, zbytečně to akorát žere a krásně stoupá i bez toho, aniž byste potřebovali prostě boostovat. Kokpit P-39 je prostě, už jsem to několikrát říkal, to je prostě americká práce a je to vynikající. Američani si s tím prostě vyhráli a ten kokpit je výborný. Dokonce i výhled, dá se říci, vzad je vynikající. Takhle do boku si myslím, že tady bude hodně vadit tohle orámování těch dveří, které jsou jako u auta, takhle otvírací, takže to asi bude trošičku vadit. Nicméně já nejsem simulátorový letec zatím a myslím si, že to ale vadí těm klukům, co létají simulátor, protože tady prostě to zakrývá opravdu hodně moc. Naopak dopředu a nahoru je ten výhled velmi, velmi dobrý. Zaměřovač klasický americký. Tak, my si počkáme na enemáky pochopitelně, no a uvidíme, co z toho vznikne. Tak my se přeneseme pěkně do nějakého toho souboje. Tamhle dole je Spitfire, tam je další spiťák, ale oni tam jsou na něj tři a to prostě než bych tam dolítnul. Psal jsem si zatím s Raptorem, vidíte sem, že mám velký ping, což bude asi problém při té střelbě dělat, no uvidíme. Nicméně snad Spitfire tamhle nebude zlobit a bude spolupracovat, jak se říká. Ale ještě Hurricane, nějaký Maďar. S tímhletím kanónem je potíž. On někdy střílí výborně a někdy to stojí úplně za veliš prdel. Další problém, teď z toho viděli, doměřování. Jakmile máte opravdu vyšší rychlost, tak P-39 jaksi zlenovatí a už se špatně, ale opravdu velmi, velmi špatně ovládá. Ovšem, když ten kanón trefíte, tak jako potom to je potom radost. Tak máme za sebou spiťáka dalšího, darebníka jednoho a tamhle Avenger. Spitfireovi nicméně, dá se říct si, ulétnete. Ne bez problémů, ale ulétnete. Vidíte, že po něm jde i Raptor, tím pádem mu děkuji za spolupráci, to je bezva. My se podívám tamhle na tohle z toho darebníka. Další sestřel, bezvadný. Zdá se, že ten spiťák už to má za sebou a tady máme Zerouška. Ten Spitfire není mrtvej, a sakra. Naopak, obtěžuje. Zkusíme ho v tom obratu trefit. Víte, že i přesto, že mám ping jako opravdu velký, tak to zatím jde, je to dobré. Dauntless není překážkou pro tento letoun. Pochopitelně pokud s ním nepůjdu na čelo, jako teďkon, i když Dauntless evidentně, ten má naprosto jiný myšlenky, neskutečný. Nevím, jak je možný, že to prostě přehlídnu a Kitty Hawk se sem řítí. A vidíte, že ty pingy 340, je to hodně vážný přátelé, je to moc. Ping 340 je opravdu strašně moc. To už potom ta detekce je opravdu hodně špatná. Jestli pak přežil Raptor, přežil výborně, super, paradajka. Tak Ryzen už se zřítil. No, my si pomaličku nastoupáme, táme na ty dva darebníky. V zásobě máme ještě dostatečné množství munice. Určitě jste si všimli, že střílím na víceméně bezprostřední vzdálenost. To je hodně důležitá věc, protože já si furt myslím, že ten kanón v tom čumáku není příliš, abych tak řekl, přesný. Tam prostě na nějakých 600 nebo 700 metrů, jako je to s téčkovým jakem, zapomeňte na to, vážně přátelé. Prostě ve své podstatě nemáte šanci. Netrefíte se prostě, no. To je neštěstí, no. Nicméně P-39, zase na druhou stranu, její letové vlastnosti jsou dost lepší než Kitty Hawku.
To budu muset restnout. No a ta výzbroj právě u té kobry je prostě lepší. Nicméně Hurricane to bude horší. Ten pokud si udrží alespoň nějakou nadvládu výškovou, tak by mohl být hodně nepříjemným soupeřem. Na druhou stranu, já jsem rychlejší a to poměrně o dost vyšší kilometráž. Tak, Kitty Hawk, Viktor a nějaký Norby Maďar. Mimochodem Maďaři, teď se mi potkával poměrně často, není to úplně nejhorší sorta lidí, uvidíme, jak se zachová tady ten Maďar, jestli kouká nebo nekouká, jestli si myslí, že mě tahá tomu Kitty Hawkovi, tak to je na těžkým omylu, protože ten prostě se sem nevytáhne do té výšky tak rychle, jak on by chtěl. Hurricane na druhou stranu vám ani neuletí, já už jsem to zmiňoval, prostě vy mu uletíte a on vám ne. Pokud půjde tam na toho Ilyushina, tak ve své podstatě je to špatně. On měl aha, já už tomu rozumím, tady je 301 ještě. Mohl to zkusit zautočit, vidíte teď tu, jo. Ta ovladatelnost už je potom opravdu, ale opravdu mizerná. Jo, a nedoměříte. Přesně. Ale zase na druhou stranu, kobra vydrží poměrně dost vysoké rychlosti, nezlomí se vám. Tam už potom záleží na tom pilotovi, jak ho máte vystilovanýho, takže to už potom je jasný, no. Zase. Kitty Hawk nicméně asi letí už na pomoc. Ne, neletí. Tak Raptorovi necháme, ať to zkusí. Ta vysoká rychlost je tady limitem samozřejmě. Jo. Ideální je, když ho chytnete v zatáčce pěkně na menší rychlosti. To je potom paradajka. Tak, Raptor, on má tu P3, to je dosti děsivý letoun. Čekat, musím udělat takhle. I 301 by ho mohla. Spárkování jste viděli krásný teďkon. Tak pomůžeme se směrovkou. Ta se převaluje, to je hrozný ta kobra. Už mám posledních 9 nábojů. Mě hodně sejří. Kryt. Dostal. Tak ho necháme, ať spadne. Oni nám ho... nevyžrali ho nakonec. Tak super, piko bélo. To je, myslím si, dokonce 5. kousek Kristovy rány. No jo. Tak už dál ne, radši. To by nedopadlo nejlíp. Ten poslední je u letiště, no pochopitelně, jak také jinak. Že ty pingy mě sejřej, to je otřesný, do prdele fix. A na letiště, tak tam já teda rozhodně nejdu. Co tady ještě někde? 2-3 kousci. Já se odkloním zpět a samozřejmě přihlásím se, jakmile se něco dalšího bude dít. A tak to vypadá, přátelé, že jsme skončili dřív, než jsme doopravdy začali, protože ten poslední se nám zřítil. Bohužel, tak vidíte sami, velmi dobrá hra, to zase jako... Myslím si, že i na takovýhle ranky, má to teda BR-ko 3-0, pravda, je to druhý rank, já to nerad létám, ale je to prémiák a vidíte, že odměna i bez prémiového účtu je velice solidní, takže paradajka, já osobně jsem velice, velice spokojen, no a já musím jít restartovat počítač, respektive Wi-Finu, protože to stojí, jak se říká, za šprdel. Mějte se hezky a někdy u dalšího kratšího vstupu zase s prémiovým letadlem pochopitelně se sejdeme. Ahoj!